Miloš Hubáček, Titanic. Část desátá. Kapitola šestá. Spustit čluny. Na člunové palubě Titaniku již byly všechny záchranné čluny odkryty. Druhý důstojník Lightoller žádal vrchního důstojníka Wilda, aby mohl na levé straně vyklonit ramena jeřávů a čluny spustit na úroveň paluby. Wild pokládal tento krok za předčasný, proto odmítl. Lighttorer však byl jiného názoru a maje za to, že času není na zbyt, šel přímo za kapitánem Smithem. Ten mu souhlas udělil. Uplynul několik minut a Lighttorer se opět obrátil na vrchního důstojníka s dotazem zda mohou cestující nastupovat do člunu. Wild znovu odmítl a tak Leichtoller podruhé vyhledal kapitána. Hluk unikající páry byl tak velký, že druhý důstojník musel skrze spojené dlaně křičet kapitánovi do ucha. Nebylo by lepší, pane, aby ženy a děti už nastoupily do člunů? Kapitán v hluku jen přikývl. Lektoler poté přikázal spustit člun číslo čtyři až k palubě A, a sešel tam s houfem cestujících v domění, že odtud bude nástup do člunu snažší. V tu chvíli si však neuvědomil, že právě v tomto prostoru je na palubě A zasklená promenáda, jejichž velká okna jsou trvale uzavřena. Když to zjistil, dal několika členům posádky příkaz, aby je otevřeli, a se ženami a s dětmi, které předtím odvedl dolů, se spěšně vracel na člunovou palubu k člunu číslo 6. Na pravoboku řídili přípravu člunů ke spuštění důstojníci Low a Pitman. Práce rychle pokračovala, ale přece jen ne tak rychle, jak by si přál jeden cestující. Nemůžeme přece ztrácet čas, naléhal na třetího důstojníka Pitmana, který se staral o člun číslo 5. Pitman se nehodlal bavit s nějakým neznámým člověkem, navíc oblečeným do županu a strepkami na nohou. Tento muž však byl generální ředitel Ismay a v tu chvíli, jako jeden z mála lidí na palubě, dobře věděl, že času skutečně mnoho nezbývá. Na rozdíl od Pitmana, slyšel Tomase Andrewse, jak dává lodi hodinu a půl života a vrchního strojníka Bela, když sděloval kapitánovi, že do podpalubí se valí voda takovým způsobem, že šest předních komor bude brzy zatopeno. Když neznámý žádal pitmena, aby již nechal na do slunu nastoupit ženy a děti, došla třetímu důstojníkovi trpělivost. Čekám na rozkazy kapitána, odsekl. Po chvíli mu začalo svítat, kdo může být neodbitný cestující, a tak se šel kapitána smise dotázat, zda má udělat, co Ismaj žádá. Ano, souhlasil kapitán. Pitman se vrátil k člunu číslo pět, skočil do něj a zavolal Dámy, nastupte! Ve stejnou dobu konečně utichl nesnesitelný rámu z páry unikající z kotelen. Proti stavu před několika minutami zavládl nad člunovou palubou Titaniku přes všechnu rušnou činnost kolem záchanej člunu Podivné ticho. V tom okamžiku si všichni uvědomili něco neskutečného. Stále hrála hudba. Lodní orchestr pod vedením kapelníka Valase Henryho Hartleje se napřed schromáždil v prostorné hale první třídy, kde se zdržovaly houfy cestujících očekávající další vývoj situace. Jasně zářící světla a známé melodie, především ragtime, to vše velkou měrou napomáhalo k uklidnění a bránilo rozšíření nervozity a zmatku. Později přišlo 8 hudebníků na člunovou palubu, poblíž vstupu na velké schodiště a pokračovali v improvizovaném koncertu. Zhruba 30 minut po půlnoci se začaly první čluny zaplňovat ženami a dětmi. Mnoho žen zatím váhalo nastoupit, ještě stále nepokládali situaci za natolik vážnou, aby opustili zdánlivě bezpečnou palubu obřího parníku a uchýlili se do malých člunů vysících na lanech více než 20 metrů nad černou hladinou oceánu. Jiné nechtěli opustit své manžele. Nikde však zatím nebyly patrny známky paniky ani žádný křik nebo pobíhání. Cestující stáli na palubě tiše, sledovali práci posádky připravující čluny a čekali na příkazy. Náhle se objevil jeden z důstojníků, zřejmě lajktoler, a volal Všechny ženy a děti do člunu a rychle! A muži, zůstaňte stranou! Na pravé straně paluby první důstojník Mardok řídil spouštěcí spouštění člunu číslo sedm. Ženy i muži s pomocí členů posádky přeskakovali či spíše přelézany mezeru, oddělující okraj paluby od kraje zavěšeného člunu. Nástup do člunu byl pomalý, Většina cestujících porád ještě váhala. Při londýnském vyšetřování námořník Archie Jever, jeden ze skupiny hlídek, popsal okolnosti, za který byl zpuštěn tento záchranný člun prostými a jasnými slovy. Vzali jsme všechny ženy a děti, které tam byly. Do té doby tam ještě nebylo mnoho lidí a nemohli jsme je přesvědčit, aby se rozhodli. Trochu se báli nastoupit do člunu. Nevěřili, že je situace tak vážná. Byli tam také muži? Otázal se Lord Mercy. Ano, byli tam muži. A někteří z nich se dostali do šunu. Nevím kolik. Byli tam tři nebo čtyři francouzi. Nevím, jestli nastoupili, odpověděl Jevro. Byl přitom nějaký nepokoj? Ptal se dál Mercy. Ne, pane, vůbec nebyl naprostý klid. První nastoupila mladá americká herečka Dorothy Gipsnová se svou matkou a protože se nikdo neměl k tomu je následovat, Přiměna dva mladé muže, se kterými ten večer hrála bryč, aby se přidali. Pak někdo volal, aby nastoupili novomanželé. Tak se v slunu ocitli Helena Bishopová s manželem a ještě další dvě dvojice. Z levé strany člunové paluby přišel kapitán Smith a sám se snažil zbavit ženy strachu tím, že jim osobně pomáhal do člunu. Dal také příkaz, aby byly přivolány i ženy z ostatních palub. Člun se pomalu naplňoval. Další příslušník skupiny hlídek námořník první třídy George Alfred Hawk uzavíral na dně vypouštěcí otvor a Stewart Echis se lopotil se závěsnými lany. Když byl člun obsazen třemi členy posádky a 24 cestujícími, dal Mardok, který ještě ho nehodlal čekat, pokyn ke spouštění. Velením pověřil J.A. Hodga, ve 12 hodin 45 minut člun číslo 7 dosedl jako první na hladinu, o které Helena Bishopová prohlásila, že byla jako sklo. Neobjevily se na ní ani blnky obykle patrné i na malém jezírku. Zatímco na člunové palubě i v mnoha jiných částech velké lodi dostávali události rychlý spát, na zádi kormidelník George Thomas Rowe stále držel osamělou službu na dokovému můstku. Od okamžiku, kdy před hodinou zahlédl ledovou horu mírej míjející Titanic v těské blízkosti, s nikým nemluvil. Od nikoho nedostal žádný příkaz, nic nevěděl. Až když ke svému velkému údivu uviděl kousek od pravoboku na hladině záchranný člun, odvážil se zatelefonovat na velitelský můstek a otázat se, co stalo. Na druhém konci linky se ozval čtvrtý důstojník Boxhall, který byl touto otázkou zcela vyveden z míry. Ale rychle se vyjasnilo, že Rou byl vlastně na svém stanovišti zapomenut a Boxhall mu nařídil, aby i hned přišel na velitelský můstek a přinesl signální rakety. Rou sešel o palubu níž, kde byly rakety uloženy, vzal plechovou krabici z 12 kusy, a vydal se napříč. V radiotelegrafické kabině Philips neustále vysílal nouzové signály, zaznamenával reakce a odpovědi řady lodí, odpovídal na jejich dotazy a upřesňoval původní informace. Bright zatím fungoval jako spojka mezi kabinou a velitelským ústkem. V nepravidelných intervalech přicházel do kabiny pro nejčerstvější zprávy osobně kapitán Smith. Kapitán zpočátku hodně spoléhal na pomoc Olympiku, který měl dostatečnou kapacitu k provedení rozsáhlé záchranné operace i veškeré potřebné vybavení. Brzy však bylo zřejmé, že naděje vkládané v Olympik jsou nereálné. Sesterská loď Titaniku byla vzdálena 500 mil. Byla tedy příliš daleko na to, aby i při velké rychlosti mohla dorazit dřív, než se Titanic potopí. Navíc, ze vzájemné komunikace vyplynulo, že kapitán Olympiku si zřejmě plně neovědomuje zoufalou situaci Titaniku, neboť jeden z dotazů, které radista Olympiku položil, zněl, zda Titanic pluje na jich, Olympiku vstříc. Na kanadském parníku Mount Temple, plujícím v západním kurzu, radista John Darrent doporučil kapitánu Henrymu Mourovi, tísňové volání Tykaniku okamžitě poté, co je zachytil. Potom dál naslouchal sérii morzových znaků, nesoucích se éterem, opakovaně si šel Titanic vysírat CQD a jiné lodi odpovídat. Zachytil i odpověď Karpátie, sdělující, že pluje Titaniku na pomoc. 40 minut po půlnoci mu kapitán Moore přikázal, Moore, Moore, přikázal informovat Titany, že Mount Temple obrací a pluje též na pomoc. Ve strojovně bylo zdvojnásobena směna a Mount Temple nabral kurz 65 stupňů a spěchal na východ. Asi v té době přišel kapitán Smith znovu do radiotelegrafické kabiny. Jaký signál vysíláte? otázal se Filipse. CQD, odpověděl lista. V tom se dohovoru vmísil mladší realista Bright. Vysílej ej, SOS, to je nový signál, navrhl Filipsovi. Phil po krátké odmlce dodal, může to být tvoje poslední příležitost SOS vysílat, protože žádné pozdruznivé informace nebyly, kapitán odešel a oba mladíci se rozesmáli nad Braidovou poznámkou o Filipsově poslední možnosti vysílat SOS. Signál, sice již před několika roky mezinárodní umlou schválený, ale v praxi zatím téměř neužívaný. Mládí obou radistů a jejich přirozený optimismus nepřipouštěli, že by mohli hrát chmurnou vyhlídku naznačenou Brajdem v žertu vážně. Osud však je neúprosný. Philips skutečně měl první a také poslední příležitost ve svém krátkém životě vyťukat nový signál. Čtvrtému důstojníku Boxhallovi, box stejně jako mnoha jiným na člunové palubě, se neustále vracela myšlenka na parník, který stojí bez pohybu blízku Titaniku, zatímco lodi vzdálené desítky i stovky mil dělají vše, co je v jejich silách, aby přispěchali na pomoc. Starost o záchranné čluny přenechal na chvíli jiným a odešel na levou stranu můstku, aby se na vlastní oči přesvědčil, zda nedošlo k nějaké změně. Zjistil, že je vše stejné, jako když byl na přítomnost neznámé lodi upozorněn poprvé. Prostému oku se jevila jen jako bílé světlo na obzoru, ale při zkoumání dalekohledem zřetelně rozpoznával dvě stožárová světla. Vzdálenost odhadoval na deset mil. Loď vypadala, že je tak blízko, že by se s ní bylo možno dorozumět morzovou lampou. Kapitán Smith souhlasil a přikázal. Řekněte jim, ať okamžitě připlují, že se potápíme. Čtvrtý důstojník se chopil lampy a začal vysílat. V jednom okamžiku se mu zdálo, že zaslechl odpověď, ale nebyl z to rozpoznat nic přesnějšího. Nakonec došlo k závěru, že se musel zmílit a to, co viděl, bylo jen blikání stožárového světla. Když ani na opakované signály morzovou lampou nebylo reagováno, Boxhall navrhl kapitánu Smithovi odpálení signálních raket. To už je přinášel ze zádi na můstek kormidelní krou. Kapitán opět souhlasil a rozkázal, aby každých pět nebo šest minut byla vystřelena jedna raketa. Za pár vteřin z pravé strany můstku Titaniku vzlétla první. Ozvalo se ostré zasyčení, světlice se vznesla vysoko nad stožáry k hvězdám, hvězdami poseté obloze, explodovala a rozprskla se na množství oslně bílých, pomalu se snášejících částic. Neznámá loď se zdála být tak blízko, že kapitán Smith považoval za nutné, kromě vystřelování raket, pokračovat i v pokusek o signalizaci morzovou lampou. Protože Boxhall byl zaměstnán raketami, otázal se Rowa, zda umí signalizovat. Kormidelník odpověděl, že trochu ano, a tak mu kapitán přikázal, aby se snažil upoutat pozornost neznámého parníku a odpovíli, aby mu oznámil, že se Titanic potápí a požádal jej, aby připravil co nejrychleji záchranné čluny. Tak mezi odpalováním jednotlivých raket neúnavně blikala signální lampa, ale napijatě očekávaná odezva nepřicházela. Pokud si někdo na panubě Titaniku do této chvíle ještě plně neuvědomoval, jak je situace vážná, všechny pochybnosti skončily v okamžiku, kdy se ozvala exploze a na nevi zazářelo světlo první rakety. Lawrence Beasley napsal, nemá význam popírat dramatickou intenzitu této scény, oddělte ji, jestli můžete, od všech hrozných událostí, které následovaly, a představte si klid noci. Náhlé světlo nad palubami zaplněnými lidmi, více či méně oblečenými, pozadí mohutných komínů a tyčících se stožárů, teď odhalených vzrétnuvší raketou, jejíž záře osvětlila ve stejném okamžiku tváře i mysli poslušného davu. Každý pochopil, aniž mu to musel někdo říkat, že se dovoláváme pomoci někoho, kdo je dostatečně blízko, aby signál viděl je další a kromě samotného nárazu Titaniku nalez zřejmě největší tragédii oné na události bohaté noci, že někdo skutečně byl tak blízko, že soufalé signály viděl, ale nedbal jich a neučinil to, k čemu byl vyzván. Čtvrtý důstojník Titaniku Boxhall odpádl celkem osm raket. Podle obecně uznávaných zvyklostí, oznamující, že se loď nachází ve stavu nejvyššího ohrožení. Neznámá loď však na ně nereagovala. Byla půlnoc a na Kalifornienu přicházel na mustech druhý důstojník Herbert Stone, aby od třetího důstojníka Krause převzal strážní službu. U vchodu do Korminilny jej zastavil kapitán Lord. Řekl mu o neznámé lodi a o tom, že asi před půl hodinou zastavila. Současně dal Stounovi příkaz sledovat ji a okamžitě hlásit, kdyby se začala přibližovat. Na to kapitán odešel domů do mapovny. Tam ještě nějakou dobu kouřil a četl. Na můstku upozornil Stouna na neznámou loď i Groves a oba důstojníci si ji pozorně prohlíželi. Stoun viděl jednostožárové světlo, červené poziční světlo, a jedno nebo dvě nepříliš výrazná světla, která považoval za osvícená okna nebo otevřené dveře. Domníval se, že jde o menší nákladní parník vzdálený asi pět mil. Grouse jen jej ještě informoval, že parník volal morzevou lampou, ale nedostal odpověď. Potom třetí důstojník z můstku odešel. Hned na to se i Stone pokoušel, pokoušel, signalizovat morzovou lampou, ale také bezvýsledně. Opět žádná odpověď. Asi 15 minut po půlnoci přišel na můstek mladý kadet James Gibson a přinesl kávu. Když mu Stone pověděl, jak se marně snažil s neznámou lodí navázat spojení, kadet to chvíli zkoušel sám a s výsledkem o nic lepším než před ním oba důstojníci. Zpočátku se mu sice zdálo, že to odpovídá, ale nakonec si řekl, že to bylo jen myhotání stožárového světla. Pak Gibson odešel připravit novou logovou šňůru a Stone na můstku osaměl. V 0040 se ozval signál hovorovou trubkou. Volal kapitán Lord a ptal se, zdali se neznámý parník hnul. Stone řekl, že ne, a že ani nereagoval na další signalizování morzovou lampou. Na to Lord napožádal, aby jej zavolal, dojde-li k nějaké změně a plně oblečen si v mapomě lehl na pohovku. Byl klidný. Druhého důstojníka měl naprostou důvěru a kromě toho pro všechny důstojní, důstojníky Kalifornienu platil příkaz, že se s ním mají okamžitě spojit v případě nějaké nezvyklé události, pochybnosti nebo kdykoliv to uznají za potřebné. 45 minut po půlnoci zahlédl Stone na neznámou lodí světlo. Zpočátku to nepokládal za nic mimořádného. Z jasné oblohy co chvíli padala hvězda. Onu noc nešlo o nijak zvláštní vzácný úkaz. Krátce na to ale uviděl další světlo. To už se mu jevilo jako bílá raketa, i když nespozoroval na palubě neznámého plavidla žádný záblesk, který by svědčil o tom, že byla vypálená tamtu. Dokonce se mu zdálo, že raketa byla vystřelena někde daleko za zádí lodi, kterou sledoval. Během půl hodiny viděl ještě další tři, všechny bílé barvy. Hned na to zavolal hovorovou trubkou kapitána Lorda a ohlásil mu, že viděl světla, která považuje za bílé rakety, a že se mu zdá, že neznámý parník obrací na jeho západ. Lord se jej zeptal, zda skutečně šlo o bílé světlo nebo zda byly rakety barevné, což by, loď, což by znamenalo, že loď oznamuje určitou barvou svou příslušnost k lodní společnosti. Stone znovu opakoval, že viděl jen bílá světla. Načež dostal rozkaz, aby dál zkoušet, zkoušel upoutat pozornost parníku signální lampou a dostanili odpověď, aby poslal do mapovny zvlášeným kadeta Jipsna. Na to kapitán znovu ulehl, uklidněn zprávou, že neznámý parník zřejmě odplouvá. Nepovažoval totiž za dostatečné bezpečné, aby se dvě stojící lodi zdržovaly blízko sebe. Vodní proudy je mohly zanést do příliš nebezpečné blízkosti. Že tato obava nebyla přehraná, o tom svědčil fakt, že Kalifornien se po zastavení strojů, Zvolna otáčel a nepochybně byl vodním proudem i unášen. Lord ještě z můstku zasechl signální zvuk lampy a pak tvrdě usnul. Zatím se na můstek vrátil kadet Gibson a Stone mu pověděl, že neznámá loď vystřelila pět raket. Oba muži jí chvíli sledovali. I Gibsonovi se zdálo, že jde o nákladní parník. Potom začala morozovou lampou signalizovat. Vysílal asi tři minuty a pak sáhl podále koledu, aby si ověřil, jaká je reakce. V tom okamžiku se na obloze objevil nový záblesk a zakrátko ještě další dvě rakety. Současně zmizelo červené poziční světlo neznámé lodi. Bylo vidět pouze její stožárové světlo a záďové. Stone i Gibson byli přesvědčeni, že se obrací a odplouvá v severozápadním kurzu. Ve dvě hodiny ráno už bylo vidět její záďové světlo a i to se ztrácelo z dohledu. Stone přikázal kadetovi. Jděte dolů a řekněte kapitánovi, že loď zmizela na severozápad a že my jsme obráceni na do severozápad a že ta loď vystřelila celkem osm raket. Gibson odešel do mapovny a podal hlášení. Podle jeho vyjádření se jej kapitán ještě zeptal, zda všech osm raket mělo bílou barvu a kolik je hodin. Na to se Gibson vrátil na můstek, kde ohlásil splnění rozkazu a pověděl Stoneovi, jak kapitán reagoval i s tím, že když zavíral dveře mapovny, uslyšel kapitána ještě něco říci, čemu však nerozuměl. Ve dvě hodiny 40 minut Stone ještě jednou zavolal kapitána hovorovou trubkou a když se velitel lodi ozval, informoval je, že žádná další světla nebyla spozorována, Parník odplul severozápadním směrem a není už v dohledu. Přitom znovu potvrdil, že všechny rakety byly bílé. Takto vylíčili události, ke kterým došlo na palubě Kalifornienu mezi zhruba jednou hodinou a 30 minutami a třetí hodinou ráno 15. dubna Karet Gibson a druhý důstojník Stone při vyšetřování katastrofy v Londýně a ve stejném smyslu je popsali i v písemných prohlášeních, která vyhotovili na žádost kapitána Lorda. Kapitán Lord však až do konce svého života tvrdil, že z tohoto časového úseku si vzpomíná pouze na to, že někdy v noci Gibson otevřel dveře mapovny a hned na to je zase zavřel. Když se Lord, který to v polospánku zaregistroval, otázal, co je, nedostalo se mu odpovědi a Gibson už byl pryč. Na to, že by ještě jednou hovořil hovorovou trubkou s druhým důstojníkem, si nespomínal vůbec. Prostě tvrdě spal. Výpověď kapitána Lorda byla po desetiletí předmětem mnoha a mnoha všemožných úvah, diskuzí a dohadu. Jeho obhájci tvrdili, že není důvodu o její správnosti pochybovat. Jestliže unavený velitel lodi, který tráví celé dny v napětí na můstku, na kterého neustále doléhá plná odpovědnost za loď a životy všech na její palubě usne, tak spí tvrdě. Probudit námořníka po těžké službě znamená několikrát na něj volat, mnohdy jím i zatřást a často se úplně probere, až když výjde do mrazivého vzduchu na palubě. Předtím může v polospánku reflexivně jednat a reagovat, ale později si toho vůbec nemusí být vědom. A mladý karet Gibson, který šel velitele lidi probudit, si nedovolil s ním třást, dokonce ani k němu promlouvat tak důrazným způsobem, aby bylo zaručeno, že její velitel bude schopen plně vnímat. Byli však jiní, a těch bylo daleko víc, které vysvětlení kapitána Lorda neuspokojilo. Ne neuvěřili mu, a dali to také dostatečně jasným způsobem najevo. Na palubě E, hluboko v podporobí Titaniku a pět pater pod člunovou palubou, se po dlouhé hlavní chodbě stále přesunoval z příje na záď zástup mužů třetí třídy. Nezdálo se, že by si byli vědomi smrtelného nebezpečí. Spíše se snažili uniknout v vodě zaplavující jejich kabiny a jejich skromný majetek. Mnozí chtěli být. Na blízku ženám ubytovaným na zádi. Zpočátku to byl neorganizovaný pohyb stovek lidí, jehož výsledkem bylo, že muži z přídě se pomíchali s manželskými dvojicemi a ženami z kabiny na zádi, a nakonec se největší skupina cestujících třetí třídy schromáždila u paty hlavního schodiště vedoucího z paluby E nahoru. Asi 30 minut po půlnoci přišel příkaz, aby se ženy a děti odebrali na člnovou palubu. Stewardům, kteří měli na starosti jednotlivé sekce třetí třídy, se podařilo část jich sromáždit, ale většina vdaných žen odmítla odejít bez manželů. Byla to situace připomínající potíže v první a druhé třídě, ale tady byla s přesvědčováním ještě větší práce. Protože stevardy z obavy před vypuknutím paniky nikomu neřekli, že se loď potápí. Nakonec se jim jen s velkým úsilím podařilo přimět alespoň část žen, aby si oblékli záchranné vesty a vydali se bludištěm lodních chodeb a schodišť nahoru na člunovou palubu. Protože hrozilo nebezpečí, že ve spletí chodeb, schodišť a průlezu nenajdou cestu, vrchní stevard třetí třídy rozhodl, že jednotliví stevardi budou vyvádět ženy z podpalubí po skupinách. S první skupinou asi 30 žen se vydal na polobu Stevan John Edward Hart. Vedli je dlouhou chodbou na zadní mezinástavbovou palubu, potom knihovnou přes ubytovací prostory druhé třídy, ke schodišti vedle lodního holictví a dál ke schodišti první třídy a nahoru na člunovou palubu. Složitou cestu se podařilo zvládnout poměrně rychle, neboť všechny průchody mezi třetí, druhou a první třídou, které byly obvykle uzavřeny, aby bylo zabráněno mísení cestujících jednotlivých tříd, byly nyní otevřeny. Když Hard dosáhl se svou skupinou člunové paluby, druhý důstojník Leitoler právě spouštěl člun číslo 8. Hard přivedl ženy ke člunu, předal je do péče námořníku a vracel se do podpalubí. Cestou potkával ženy a děti doprovázené jinými stevardy. Krátce po jedné hodině byl zpátky na palubě E a začal organizovat další skupinu. Nebylo to o nic lehčí než poprvé. Mnoho žen stále odmítalo odejít. Nakonec se skupil houf, se kterým dosáhl člunové paluby kolem jedné hodiny 30 minut a odvedl je k člunu číslo 15. Znovu už se Hart do podpalubí nedostal neboť první důstojník Mardok mu nařídil, aby nastoupil jako posádka do záchranného člunu. Na Titaniku se podle údajů zprávy Lorda Merziho plavilo 706 cestujících třetí třídy, z toho 510 mužů. Vzhledem k tomu, že v celkovém čísle je zahrnuto i 79 dětí, lze předpokládat, že se na lodi nacházelo víc než 450 dospělých mužů, Cestujících třetí třídou. Je proto přirozené, že kapitán a palubní důstojníci učinili opatření, aby příkaz ženy a děti první nebyl narušen nebo téměř znemožněn tím, že by se vlna několika set mužů vrhla k záchranným člunům. Na klíčových místech umožňujících východ z podpaloví byly umístěni stevardi, námořníci, a příležitostně někteří z mladších důstojníků, aby dohlédli na to, že v první fázi odejdou na člunovou palubu skutečně jen ženy a děti. Jak ale obíhal čas a pocit hrozícího nebezpečí zesiloval, začala mezi cestujícími třetí třídy narůstat nervozita a ze strany mužů přibývalo pokusů proniknout na člunovou palubu. Dokud příslušníci posádky zůstávali na svých místech, byly tyto pokusy o průnik úspěšné jen v ojediněných případech, kdy se pár mužů z třetí třídy dostalo na vyšší paluby po nouzových žebřících nebo některým z mnoha průlezů. Až ke druhé hodině raní, když, když situace lodi začínaly být kritická, byla většina bariér uvolněna. To již ale Titanic opouštěli poslední záchranné čluny. Je však prokázáno, že ženám cestujícím třetí třídou v přístupu na slunovou palivu bráněno nebylo. Naopak byli k tomu opakovaně vybízeny. Ale bohužel nevždy se tyto výzvy setkaly s kladnou odezvou. Mnoho z nich na zádi lodi zpočátku odmítalo dokonce opustit ty kabiny. Při londýnském vyšetřování vědy Harbinson, právní zástupce cestujících třetí třídy, uvedl, chci jednoznačně prohlásit, že při projednávání tohoto případu se neobjevil žádný důkaz, který by odůvodňoval obvinění, že by byl učiněn pokus zadržet cestující třetí třídy. Neexistuje žádné svědectví, na němž by takové tvrzení mohlo být založeno, a já ani na okamžik netvrdím, že by ženy cestující třetí třídou byly vědomně drženy zpět nebo že by byla vyvinuta nějaká snaha zabránit jim přístupu na člunovou palubu. Dále bych chtěl říci, že neexistuje žádné svědectví o tom, že když dosáhly ženy člunové paluby, tak tam byla uplatňována důstojníky nebo námořníky nějaká diskriminace. Při nastupování do člů nic takového se nedělo. Při stejném vyšetřování prohlásil generální prokurátor: Jeden důvod, který mě napadá a o kterém se domnívám, že stojí za úvahu, je fakt, že cestující třetí třídy byli emigranti a určitě vezli sebou veškerý majetek. Opustit kabiny nebo opustit loď a nastoupit do člnu s tím, že všechen jejich skromný majetek zůstane na polubě, by přirozeně učinili neradi, daleko méně ochotně než osoby, jejich majetek na lodi nebyl. Když uvážíte, že šlo o emigranty, že byli žádáni, aby se odebrali do člunů vysících na lanech více než 20 metrů nad laninou a že měli být v těchto člunech spuštěni do moře, přitom pravděpodobně mnoho z nich nikdy předtím nebylo na lodi a určitě ne na tak velké lodi. Domnívám se, že lze snadno porozumět tomu, proč většina cestujících třetí třídy odmítla opustit loď a zůstali na její palubě v proporcionálně větším počtu než cestující první nebo druhé třídy. Existuje ještě jeden, i když ne tak důležitý důvod. Vzhledem ke konstrukci lodi byly jejich ubytovací prostory, pokud se týkalo možnosti dosažení záchranných člunů, nepochybně umístěny méně výhodně, než tomu bylo v případě cestujících první a druhé třídy. <kly> v nezávědění hodné situaci se ocitnul personál restaurantů první třídy ubytovaný na palubě E v prostorách vyhrazených třetí třídě. Nepatřil cestujícím, to bylo zřejmé, ale nepatřil ani k posádce, Nešlo totiž o zaměstnance rejdařství White Star Line, ale Monsieur gatty, který si restaurant od rejdařství pronajal. Přivedl na loď svoje lidi a ti teď vlastně neměli jednoznačný statut. Situace byla pro ně o to horší, že šlo o francouzá a itale a anglosaské předsudky proti příslušníkům kontinentálních zemí se nedaly na začátku století podceňovat. Pola Maužého, tajemníka šef kuchaře restaurantu, probudili poplachové zvonce. Vyšel z kabiny zjistit, co se děje. U vchodu do strojovny potkal kapitána Smise a chvíli sedl na rojení cestujících třetí třídy a prvopočáteční zmatek. Došel až na člunovou palubu, kde námořníci připravovali člunu, čluny a tam znovu zahlédl kapitána, tentokrát, když přesvědčoval ženy, aby do nich nastoupili. Poté, co se Mauže vrátil na palubu E, aby informoval šéf kuchaře o všem, co viděl, našel jej v jeho kabině spolu s několika dalšími kuchaři restaurant. Když řekl, že je loď zřejmě nebezpečí a že by se měli vydat nahoru, šéf kuchař se na něj zpočátku obořil, ať nedělá paniku. Pak si ale dal říci a oba muži opustili kabinu s tím, že zjistí skutečný stav věcí, a ostatní kuchaři na ně zatím počkají. Vydali se stejnou cestou přes prostor druhé třídy, kterou krátce před nimi Stevard Hart odváděl skupinu žen. Když došli k průchodu mezi druhou a třetí třídou, nastaly vážné potíže. Pán Paul Može o tom při londýnském vyšetřování před Lordem Mersim vypověděl. Byli tam dva nebo tři stevardi a nechtěli nás pustit dál. Já byl oblečen a šéf kuchař též. Myslím tím, že nebyl ve svém pracovním oděvu, ale byl oblečen jako já. Žádal jsem stevarda, aby nás nechali projít. Řekl jsem, že jsem tajemník šéf kuchaře a jeden ze stevardů pravil. Jděte a zmizte. Ostatní kuchaři museli zůstat na své palubě. Nemohli odejít nahoru. To je důvod, proč zemřeli. Mě dovolili projít, mě a šéf kuchaři, protože jsem byl oblečen jako cestující. Myslím, že právě to byl důvod, proč mě nechali jít. Tak se Paul že a šéf-kuchař francouzského restaurantu dostali na člunovou palubu. Kromě nich se to z celého personálu restaurantu podařilo už jenom Messie gatému. Všichni ostatní zůstali v podpalubních prostorách a pokud se jim nakonec podařilo je opustit, bylo už příliš pozdě, stejně jako v případě většiny mužů cestujících třetí třídou. Na člunové palubě pokračovala příprava ke spuštění prvních záchranných člunů. Poté, co třetí důstojník Pittman vyzval ženy k nástupu do člunu číslo pět, přidal se k němu pátý důstojník Lou, aby mu pomohl. Kolem člunu postávali prakticky výlušně cestující první třídy. Bývalý americký důstojník, kapitán Crosby, který nebyl na moři žádným nováčkem, přivedl jako jeden z prvních ke člunu svoji ženu a dceru. Krozby byl od počátku přesvědčen, že situace je vážná. Hned po nárazu na ledovec, když jeho žena odmítla opustit pohodlné lůžko, jí burcoval slovy, jestliže zde zůstaneš ležet, utopíš se. Pozděkuť, poněkuď poněkuť optimističtěji pravil. Tato loď je těžce poškozena, ale doufám, že jí vodotěsně překáž, přepážky přece jen udří nad vodou. Teď ovšem na člunové palubě již nehodlal nic ponechat náhodě. Do člunu vstoupili i další ženy, včetně manželky Sanfresického právníka a bankéře Washington Dodge s pětiletým synem. Jsou zde ještě nějaké ženy? Volal Bruce Ismay, který stál poblíž. Já jsem jen stevartka, ozvala se váhavě mladá dívka, nejsná tím, zase evakuace netýká jen cestující. Nevadí, odpověděl Ismay, jste žena, zaujmete tedy své místo. Když už nebyly kolem žádné ženy, třetí důstojník Pittman dovolil nastoupit několika manželům a nakonec i samotným mužům. Na pravé straně člunové paluby panovalo po celou dobu spuštění člunů pravidlo, že sice ženy a děti první, ale pokud v blízkosti nebyli nebo nehodlali nastoupit a v člunech zůstávala volná místa, mohli je obsadit muži. Na levé straně strohý důstojník Lightoller tak velkorysý k mužu nebyl. Zásadně je do člunu nepouštěl. Pitman, který stál ve člunu číslo pět, naposledy volal Ještě nějaké ženy? A když se nikdo neozval, vystoupil zpátky na palubu. První důstojník Mardek mu však přikázal. Vezměte si tento člun na starost a zastavte se při spouštění u dveří zadního lodního můstku. Zřejmě předpokládal, že ještě nějaké ženy z nižších palub mohou do člunu nastoupit po otevření dveří z boku lodi. Oba důstojníci si podali ruce a Mardok pravil s bohem a hodně štěstí. Statný muž se nakláněl přes zábradlí. Líbal svoji ženu a ho řekoval, že ji nemůže opustit. Když nakonec skočil do člunu a usedl vedle ní, Mardok rozkázal. Vyhoďte toho člověka z člunu. Hned na to dal však pitmen námořníkům úkladek a závěsný chlan rozkaz ke spuštění. A tak muž v člunu zůstal. Kromidelník Oliver zatím po kolenou prolézal pod ně kolem mnohou cestujících, aby se dostal k vypouštěcí zátce a uzavřeli dřív, než se člun ocitne na hladině. Barva na kladkách byla ještě čerstvá a protože předtím nebyly použity, Spouštěcí lana se na ně nyní lepila. Člun šel dolů trhavě. Napřed prudce klesla příď, potom záď. Paní Vorenová později řekla, že si v tu chvíli byla jistá, že z něj vypadne. Doktor Washington Dodge, který od zábradlí člunové paloby spouštění sledoval, prohlásil, že jej přepadly silné pochybnosti, jestli svou ženu a syna nevystavil většímu nebezpečí než kdyby zůstali na palubě. Nedaleko Washington Dodge stál šéf kuchař francouzského restaurantu se svým tajemníkem Pólem Možem. Člun klesal velmi pomalu a Može naléhal na šéf kuchaře, aby do něho skočili. Bylo v něm jen asi 40 osob a Može měl za to, že dva muži navíc se tam ještě vejdou bez problému. Tlustý šéf kuchař se toho však neodvážil a tak, když byl člun asi tři metry pod úrovní člunové paluby, skočil do něj može sám. Ještě ze člun znovu na šéf kuchaře volal, ale ten se nemohl rozhodnout. okamžiku, kdy člun míjel jednu z nižších palub, chytil možeho za ruku někdo z posádky a snažil se jej vytáhnout člunu. Može jej tvrdě odstrčil a byl zachráněn. Može nebyl sám, kdo skočil z paluby do člunu. Totež učinili ještě tři další muži cestující první třídou. Mezi nimi i německý lékař dr. Frauenthal Frau a jeho bratr Isaac. Jejich jednání později rozhořčeně odsoudila paní Stengelová, též cestující první třídy, která napsala: Když jsem nastupovala do záchranného člunu, důstojník řekl: Už nikdo víc, člun je plný. Můj manžel příkaz respektoval a zůstal na palubě. Když byl člun spouštěn, skočili do něj čtyři muži. Ohrozili tím životy nás všech ve člunu. Jeden z nich byl hebrejský doktor, kolem 125 kilo, a měl na sobě dvě záchranné vesty. Ti muži, co skočili do člunu, srazili mě a jedno malé dítě. Byla jsem bezvědomí a měla jsem zle pohlmožděná dvě žebra. Není divu, že po takovémto zážitku byla paní Štengerová ještě dlouho rozlobená. Kormidelníku Oliverovi se stále nedařilo uzavřít vypouštěcí otvor. Proto Pitman signalizoval píšťalkou na palubu, aby bylo spouštění přerušeno. Nábořníci u ramen jeřábu zastavili v půli cesty. Naštěstí zakrátko se Oliverovi přece jen podařilo závadu odstranit. Přitom osazenstvo čunu slyšelo ze zhora nerudný hlas. Zatraceně! To je vaše věc! postarat se o to, aby zátka byla na svém slé, místě. Nepochybně šlo o pátého důstojníka Louva, který spuštění na polobě řídil. Potíže při manipulaci s čunem zřejmě Louva vyvedly natolik z míry, že došlo k incidentu, který snad v historii britského obchodního loďstva nemělo obdoby. U jeřábu stál Bruce Ismay, jednou rukou se držel jeho ramena Druhou mával a neustále volal na námořníky: Spouštějte, spouštějte, spouštějte! Zcela určitě ani Ismail na tom nebyl za situace, kdy se mu jeho pícha potápěla pod nohama nejlépe. A jeho obvyklý suverénní klid byl ten tam. V tom okamžiku se k němu otočil lou a vykřikl: Jestli k čertu nezmizíte, neruším za sebe. A za to, co udělám? Vy po mně chcete, abych spouštěl rychle? Chcete, abych je všechny utopil? Zahánbený Ismail se beze slova otočil a odešel. Ti z posádky, kteří byli svědky tohoto výstupu, chvíli zírali s otevřenými ústy. Nedovedli si představit, že by pátý důstojník mohl veřejně urazit generálního ředitele rejdařství a mohlo mu to projít. Už teď litovali Laua, jak dopadne, až se dostanou do New Yorku. A že se tam dostanou, o to v tuto chvíli ještě nikdo nepochyboval kdyby bylo přece jen nutno Titanic opustit, vezmou je na polubu jiné loď. Ze zdola se odla, ozval od Pitmena další signál, oznamující, že je možno pokračovat ve spouštění. Člun dosedl na hladinu, ale objevil se nový problém. Jak uvolnit háky kladek? Opět se vymstilo zanedbání výciku posádky a trvalo značnou dobu, než byly konce závěsů volné. Teprve potom mohl Pitman dát veslařům rozkaz vzdálit se od boku lodi. Na to, že mu Mardo přikázal zastavit u dveří lodního můstku a vzít další osoby, úplně zapomněl. Popravdě řečeno, i kdyby to Pitman udělal, stejně by to nic nezměnilo na situaci, neboť žádné z bočních dveří nebyly během spouštění záchranných šunů otevřeny. Druhý důstojník Toler, měl na levé straně šunové paloby vážný problém nedostatek námořníků, které by mohl do spouštěných šlujů přidělit. Palubní oddělení Titaniku mělo, kromě kapitána a sedmi důstojníků, 59 námořníků. Část teď byla zaměstnána u člnových jeřábů, kde jich ubývalo s každým spuštěným člunem. Část byla pověřena zvláštními úkoly, například otevíráním oken na palubě A. Kromě toho Laik před deseti minutami odeslal Bocmana se, šest, se šesti námořníky do Patpulují, aby otevřeli na levoboku dveře před nákladovým jícnem číslo dva. Chtěl, aby odtud mohli do částečně spuštěných člunů nastupovat ženy a děti z třetí třídy, zatím stále se zdržující na nižších palubách. Bocman Nichols se štím, šesti muži odešel, a od té chvíle je už nikdy nikdo nespatřil. S největší pravděpodobností je v přídivé části lodi zaskočil náhlý příval vody a všichni zahynuli. Leichtoller totiž nebyl informován o rozsahu poškození tak přesně jako kapitán Thomas Andrews či Bruce Smy. A tak dlouho věřil, že po nárazu proniká voda jen do jedné či do dvou předních komor, po jejich zaplavení se loď sice zaboří přijídí víc do vody, ale pevné vodotěsné přepážky tlak udrží a Titanic se zachrání a nepotopí. Proto také neodhadl nebezpečí hrozící v prostorách a poslal tam bocmana s jeho lidmi. Když nyní Lightoller spočítal, kolik mužů mu zbylo, zjistil, že může s každým dalším člunem odeslat na nejvýše dva, pokud chce současně zajistit jejich plynulé spouštění. V 00.55 ve stejnou dobu kdy se na pravé straně připravovalo spuštění člunu číslo 5, začala Lightoller spouštět člun číslo 6. Měl však pouze jednoho muže k obsluze závěsných lan. Někdo k zadnímu lanu, nařídil. Ano, pane, ozval se starý námořník Heming, který již byl ve člunu, neboť byl hned z počátku určen za jeho velitele. Na Lightollerovou výzvu se vrátil na polovu. Mezi přihlížejícími stal i kanaděn major Arthur Godfrey Pouchén. Musíme vyndat člun stožár s plachtami, přikázal autoritativní hlas, pravděpodobně o pět lajk like tolerů, a Pušen přiskočil, aby pomohl. Svým kapesním nožem přeřezal uvazovací lano a vytáhl stožár na palu. V tom se u člunu objevil kapitán Smith. Lajktoler like si mu postěžoval. Kapitáne, chybí mi do člunu námořník. Smith uchopil za ramena poblíž stojícího příslušníka posádky, téměř ještě ho chápravil. Tady je jeden. Lektoler na mladíka pochybovačně pohlédl, ale neodvážil se kapitánovu rozhodnutí odporovat. Hoch, který nastoupil do čunu, ale jak se ukázalo, moc platný tam nebyl, nebo měl poraněnou ruku. Se vší určitostí mu kapitán Smith jen chtěl dát možnost zachránit si život. Jedním z přihlížejících byla i denverská milionářka Margaret Brownová. Člun začal pomalu klesat a Molly Brownová se obrátila aby přešla na druhou stranu paluby, když ji zezadu uchopili za ramena silné mužské ruce s příkazem Vy též půjdete! Než se korpulentní paní Brownová stačila spamatovat, byla postrčena k zábradlí a prakticky hozena do člunu, který byl již více než metr pod úrovní paluby. Už byl na půl cestě k hladině, když se z něj ozval hlas kolminérníka Roberta Hitchense, kterého Leichtoller ustanovil velitelem. Nemohu řídit šlun jenom s jedním námořníkem. Tímto námořníkem byl Friedrich Fleet, který před hodinou a čtvrt jako první zahlédl z vraního hnízda Ledovou horu. Leichtoller se obrátil k zástupu na polobě s dotazem. Je zde nějaký námořník? Chvíli bylo ticho a pak se ozval major Pušen. Jestli chcete, já půjdu. Jste námořník? Otázal se Leichtoller. Ne, ale jsem jachtař, odpověděl Pušen, který byl vicekomodorem královského kanadského jachtařského klubu. Kapitán Smith rozhovor slyšel a řekl Pušenovi, aby se na polubu A, rozbil jedno z oken kryjící promenádní palubu a odtud nastoupil do napůl spuštěného člunu. Kapitán si zřejmě v tu chvíli vůbec neuvědomil nepraktičnost svého návrhu. Zasáhl Lightoller a Pušina vyzval. Jestli jste dost dobrý námořník a to, aby jste se dostal ke spouštěncímu lanu, můžete se šplhat dolů. Druhý důstojník dobře věděl, jak je obtížné dosáhnout ve tmě lana vysícího téměř 2,5 metru od lodního boku a chtěl majora vyzkoušet. Pušen to však dokázal. Jakmile se ocitl ve člínu, otázal se jíčence, co mám dělat. Dostal příkaz upevnit vypouštěcí zátku. Když hledal na dně člunu otvor pro zátku, slyšel jíčence, jak jej pobízí. Pospíšte si, nebo se tenhle člun potopí. Pušen se v tu chvíli domníval, že kormidelník mluví o jejich zákraném člunu. Tady je nutné jedno vysvětlení. Slovo boat, které kormidelník použil, má v angličtině význam nejen jako člun, ale také loďka, i větší loď, dokonce i poštovní nebo pasažerský parník. Právě námořníci je používají k označení prakticky jakéhokoliv pravidla plavidla v uvedeném případu i obrovitého Titaniku. Ale tomu tak nebylo, že to myslel na tento člun. Stojí za zaznamenání, že major Pušen byl jediný muž z rad čestujících, kterému Leichtoller onu noc dovolil vstoupit do záchraného člunu. Hned po spuštění prvních tří člunů přišel za Leichtollerem vrchní důstojník Wild s dotazem zda neví, kdy jsou uloženy střelné zbraně že první důstojník Mardok je nemůže najít. Like Toler věděl. Spolu s kapitánem Smithem, s Wildem a Mardokem se odebral do kabiny prvního důstojníka. Byla to jeho kabina předtím, než v došlo ke změnám funkcí starších důstojníků. Najisto sáhl do zásuvky, vyndal odtud několik revolverů s náboji a chtěl odejít. Wild je zastavil a podal mu jeden z revolverů se slovy Vezměte si to, možná to budete potřebovat. Leichtholer zastrčil zbraní s náboj do kapsy a vracel se na člunovou palubu.